vítám vás u dalšího videa a dneska uděláme challenge takovej, že budeme se prostě přijít do kolo toč, co nejvíc to je, a pak musíme trafit na konci, co by na první a pak spadneme, tak jsme vyřazeni. Máme na to tři, vybereme to, a ten jeden z nich bude čau. Řekne. Řekne stop. Tak ten prohrál a musí on mě to musí dělat. A když mu nic není, ale nic strašného to nebude. Jo. Ale doufám, že vám to bude líbit, jestli ne, tak to si mi dáte lajky. To je jedno. Pro další díl 5 lajků. Možná uděláme jednu hru a možná dostaneme 1000 zhlédnutí. Snaží, a vypadá to, že Pavel je tu. Pavel je tu. Nic lehké, ale neskoušejte to doma. Tohle to nikdy neskoušejte, nikde bez můžu to zranit. My jsme to dopilovali 3 dny. Pořád se nám něco stávalo, rozbitá hlava a takový. My tu hlavu jsme nikdy viděli, já jsem měla. Kačouji. To popadáme pár veskový druhé, pak vám to můžu ukázat. Jednou jsme tady měli prostě na hlavě. Yeah.